Takže rád bych vám představil našeho hosta Chrise Hudsona. Seznámili jsme se před několika lety ve Spojených státech, to bylo ještě před covidovou pandemií, když jsme byli v Maine, on tam byl jeden z hlavních speakerů. Poznal jsem ho osobně, bylo to pro mě velkou událostí, protože jsem zjistil jeho životní příběh. On by se chtěl tento životní příběh spolu s vámi taky sdílet. A tak už nebudu já množit slova, ale dám mu příležitost, aby se s vámi podělil o to, proč vlastně dneska přišel a co nám chce říct. It's yours. Good evening, everyone. Hezký večer vám všem. And it's really a blessing and an honor for me to be here with you tonight. Je pro mě ctí být dneska večer s vámi. And I want to thank God. Chci poděkovat Bohu for this opportunity. Za tuhle příležitost. To just share with you his power. Abych s vámi mohl vlastně sdílet jeho moc. To work in the hearts of men and women like ourselves. Jak dokáže pracovat na srdcích lidí jako jsme my. The fact that he has a very specific plan in mind. A ten fakt, že má ve své mysli zvláštní plán pro každého z nás. For each one of us. Pro každého z nás. Before I get into sharing with you a little bit of my story. Než spolu s vámi začnu chvilku sdílet svůj příběh. About what show business didn't give me. Co mi show business nedal. I'd like to have a word of prayer. Rád bych se pomodlil. Je to v pořádku? Would you bow your heads with me? Můžeme se sklonit. Father in heaven. Otče v nebi, I thank you, Lord, děkuju ti, for the blessing of being able to call upon your name. Že můžeme volat ke tvému jménu. And I pray in the name of Jesus, a já se modlím v jménu Ježíš, that as we share here this evening, když se dneska sdělíme tenhle večer, that your Holy Spirit will speak to our hearts, prosím, aby k nám promlouval Duch Svatý, and lead us in the way of truth, aby nás vedl po cestě pravdy, for you promised, protože ty jsi to slíbil. Call upon me. Volej ke mně. And I will answer you. A já ti odpovím. And I will show thee great and mighty things which you know not. A ukážu ti velké věci, o kterých ještě nic nevíš. Thank you for hearing this prayer. Děkuji, že slyšíš tuhle modlitbu. For I ask it in Jesus' name. Protože se modlíme v Ježíšově jménu. Amen. Amen. Now the Bible tells us in the book of Ephesians chapter 6 and verse 12. V Efeským 6:12 říká Bible. That we wrestle not against flesh and blood. Že vlastně nebojujeme v tomto světě proti tělu a krvi. But against principalities and against powers. Proti lidem, ale proti duchovním mocnostem. Against the rulers of darkness of this world. Proti těm, kteří vládnou temnotě tohohle světa. Against spiritual wickedness in high places. Proti duchovním protivníkům. The Bible makes it very clear. Bible to říká jasně. That each and every one of us are in the midst of a real warfare. Že každý jeden z nás je uprostřed opravdové duchovní bitvy. A warfare against not flesh and blood, not men. Uprostřed bitvy ne proti lidem. But the devil and his angels who are bent on our destruction. Ale proti ďáblovi a jeho andělům, kteří touží po naší destrukci. And in the devil's attempt to destroy our lives. A jak se on snaží zničit naše životy? He'll set before us inducements. On nám dá návnady do cesty v životě. To seduce us away from the service of God. Aby nás svedl od služby Bohu. He was bold enough to do that for Jesus. On byl na to dost odvážný, aby to zkusil i s Ježíšem. He's bold enough to do it to each one of us. A je dost odvážný na to, aby to zkusil i s námi. In the book of Matthew chapter 4. A v 5. kapitole Matouše. It speaks of an account when Jesus was in the wilderness being tempted of Satan. Tam se píše, jak ďábel pokouší Ježíše na poušti. And the third temptation the enemy came to him with. A třetí pokušení, se kterým přišel nepřítel, bylo is one that he comes to each and every one of us with today. Stejné, se kterým přichází za každým z nás každý den. The Bible tells us that the devil took Jesus up into an exceeding high mountain. Bible říká, že vzal Satan Ježíše na vysokou horu. And he showed him all the kingdoms of the world. A ukázal mu všechna království tohohle světa. And he said, all these will I give to you. A řekl, dám ti to úplně všechno. If you would just fall down and worship me. Když se jenom přede mnou pokloníš a uctíš mě. He's doing the same thing to each one of us. Dělá tohle každému z nás. He presents the world to us. Představuje nám svět. He says, if you just serve me. A říká, kdybys jenom sloužil mě. Dám ti všechno. And I came from a family. Pocházím z rodiny. That for a season, která na čas fell to that deception. Sklouzla a podlehla tomuhle
tomuhle podvodu. I was born in New York City. Narodil jsem se v New Yorku. In a place called Brooklyn. Some of you may have heard of it. Možná už jste slyšeli o Brooklynu, tam jsem se narodil. And I grew up in a family. A vyrostl jsem v rodině, where I had a very loving father and mother. Kde jsem měl opravdu milující rodiče, otce i matku. Very hard working. Velmi tvrdě pracovali. At a young age my father was able to start his own business. V mladém věku můj otec byl schopný založit svoji vlastní firmu, podnikání. He started an accounting firm. On začal účetnictví. He started buying a lot of expensive real estate. Začal kupovat velmi drahé nemovitosti. And he began to make millions of dollars. A začal vydělávat miliony dolarů. And he provided the best things for my family. A zajistil pro mou rodinu ty nejlepší věci. He tried to provide my brother and my sister myself with good education. Snažil se mě, mému bráchovi a sestře zajistit dobré vzdělání. Expensive clothing. Drahé oblečení. I remember the first time that I traveled to Europe. Pamatuju si, jak jsem poprvé cestoval do Evropy. My father took us on a 2-month vacation in Europe. Nás vzal otec na 2 měsíce dovolené po Evropě. And he packed a briefcase full of $100 bills. A on nacpal kufřík celý 100 dolarovými bankovkami. And we just traveled from one place in Europe to the next. A prostě jsme si jenom cestovali z jednoho místa po Evropě jinam. So that was the kind of life that I was living. To byl život, který jsem žil. But even in the midst of that, ale dokonce i v tomhle. They did try to teach us about God. Uprostřed toho všeho se nás snažili naučit něco o Bohu. Ale na neštěstí dělali dost velké kompromisy. A ty se potom usadili v mojí rodině. Kompromis mezi Bohem a světem. Když mi bylo asi 12, moje matka dostala diagnózu má rakovinu. To byl velký zásah do rodiny. Protože naše máma to bylo pro nás všechno. Ona byla úžasná žena. Ale za velmi krátký čas viděl jsem, jak jí rakovina užírala život přímo před mýma očima. A když jsem viděl tu rakovinu, jak trhá na kusy moji mámu, ona ztratila váhu, jedno prso. Bylo to hrozné. V té době si uvědomuju, jsem si říkal, možná kdybych zkusil být křesťanem, pak by Bůh mohl pomoct mojí mámě. Tak jsem začal zkoušet žít křesťanský život. Já vám vysvětlím, co tím myslím. Přestal jsem mluvit prostě. Když jsem přestal mluvit prostě, myslel jsem si, že budu určitě svatý. Jsem připravený na nebe. A pak jsem si říkal, no, kdybych se začal modlit, možná Bůh uslyší moje prosby a uzdraví mou matku. Ale to takhle nefunguje, nestalo se to. Když mi bylo 15, rakovina úplně vyhrála a pohřbili jsme mámu. A přiznám se, byl jsem trochu naštvaný. I became numb. Vlastně jsem se stal zahořklým. In my mind. Ve své mysli. I thought to myself, there's no purpose in being a Christian. Říkal jsem si ve své mysli, není žádný smysl v tom být křesťan. And so I put God out of my heart. Tak jsem vypudil Boha ze svého srdce. At that very same time in life. A v té době v mém životě se začaly dít různé zajímavé věci v našem domově. Nejenže mě ovlivnili emočně, ale tyhle věci ovlivnily celou moji rodinu ekonomicky.
Without getting too deep into this portion of my story. Než se do toho pustím hlouběji. I'll give you a little insight. Dám vám trošku vhlednout. When I was 13, I was traveling with my father to his office. Když mi bylo 13, jel jsem s tátou do kanceláře. And as we were driving to his office. A když jsme přijížděli do kanceláře. There was a car that was parked on the side of the road that two men were sitting in. Na chodníku parkovalo auto, ve kterém seděli dva muži. And he said to me, "Chris, do you know who that is?" A on mi říká, "Chris, víš, kdo to je?" I said, "No, I've never seen that." Říká, nikoho jsem takového neviděl ještě. And he said to me, "That's the FBI." A on mi říká, to je FBI. He said, "They're watching me." Oni mě sledují. And it was shocking to me. Pro mě to bylo šokující. Because I'm saying, well, the FBI only watches people that are criminals. Říkám si, FBI přece sleduje jenom lidi, co jsou kriminálníci. So if they're watching you. Pokud sledují tebe. Does that mean that my father is a criminal? Znamená to, že můj otec je kriminálník? Unfortunately, it seems as though my father got involved in some business dealings that he should not have gotten involved in. Na neštěstí se ukázalo, že se můj otec dostal do nějakého obchodu, do kterého se úplně neměl pouštět. And he knew that things had gotten so far. A věděl, že věci už zašly tak daleko. That it appeared as any moment. Že se zdálo, že v jakékoliv chvíli. He was going to get picked up. Mohli sebrat by the authorities. Právě úřady. And so just trying to warn me beforehand. A chtěl mě jenom dopředu varovat. He pointed that out to my attention. On mi to ukázal, nebo dal to mi na vědomí. And it was really startling to me because my father was known to be a very good upstanding citizen. A bylo to pro mě šokující, protože můj táta byl znám jako ten dobrý občan. Ono to opravdu ovlivnilo způsob, jakým jsem začal přemýšlet o životě. Říkám si, wow. Takže můžeš být dobrý. Opravdu milý člověk. Takový ten rodinný typ. Ale zároveň asi teda můžeš dělat i věci, které jsou dost s otazníkem. Tak jsem si říkal, fajn. Od toho dne začal jsem si všímat těch neoznačených aut, ve kterých se dávali detektivové. Sledoval jsem to jako hru. Odhalíme je dřív, než oni nás. It was a practice. A byla to praxe. That I used later on in my life. Trénink, který jsem využil později ve svém životě. Fast forward to when I went to college. Když půjdem dále, šel jsem na vysokou. I had a really good time in college. Fakt se mi tam dařilo. So good. Tak dobře. That they decided we've got to put you out of college. Tak dobře se mi dařilo, že se rozhodli, že mě vyhodí. Oh, I had so much, I had a lot of fun. Ale užil jsem si strašně srandu. I didn't miss a party. Já jsem nepřišel o jedinou pařbu. And so they put me out on academic probation. A tak mě vyhodili na akademickou podmínku. And it wasn't because I couldn't do the work, I just enjoyed doing other things. A ne proto, že bych nedokázal studovat, ale protože jsem si užíval úplně jiné věci. When I left college at the age of 19. A když jsem z té výšky vyletěl v 19 letech. And I was headed back to New York. Vrátil jsem se zpátky do New Yorku. I made a decision in my mind. A rozhodl jsem se. I said, říkám si. I think this is the time for me to make it big in the music industry. Říkám si, asi je čas, abych prorazil v hudebním průmyslu. From the time I was 12 years old. Protože od 12 let. I really loved rap music. Jsem miloval rap. My brother introduced me to it. Můj bratr mě do toho uvedl. And I had started practicing every day. A já jsem začal trénovat každý den. And my father hated it. A můj otec to nenáviděl. Because every time he would come to the parent teacher meetings at school. Protože pokaždé, když přišel na rodičák do školy. All the way from 12 years old till I went to college. Od 12 až po maturitu. Teachers would tell him. Mu vždycky říkali učitele. Oh, your son is the best rapper in school. Říkají mu, a tvůj syn je nejlepší rapper na škole. He hated that. A on to nesnášel. He made him so angry. Jeho to tak štvalo. And so when I got opportunities to do things in the industry. A když jsem dostal příležitosti, abych začal
dělat věci v tomto hudebním průmyslu. On mě v tom nikdy nepodpořil. So he would never sign any contract. On by nepodepsal za mě žádný kontrakt, that would aid me to move forward in the industry. Který by mi pomohl posunout se dál. But now at 19, ale teď mi už je 19. I'm a grown man now. Já už jsem velký chlapák. I can legally sign my own contract. Už si můžu podepisovat legálně svoje kontrakty. Now I'm going to succeed in this dream that I've always had. Teďka už si splním sen, který jsem vždycky měl. From the very first day I got back to New York. A od prvního dne, kdy jsem se vrátil do New Yorku, I started knocking on doors. Začal jsem klepat na různé dveře. Making phone calls. Začal jsem volat, obvolávat. Visiting people. Navštěvovat lidi. Trying to find an entrance into the music. Snažil jsem se najít někde škvírku, abych se protlačil do toho, do té hudby. I started writing music. Začal jsem psát hudbu. For some girls that were excellent singers. Pro některé holky, které byly skvělé zpěvačky. And with their talent, a s jejich talentem, and promoting my own music, a tím, že jsem skrze ně promoval svoji vlastní hudbu, I just knew, jsem věděl, if I'm disciplined, že jestli budu dostatečně disciplinovaný and I'm persistent, a budu vytrvalý, I'm going to get my break. Tak že se to jednou zlomí. And I was right. A měl jsem pravdu. Within the very first few months of that summer, to léto, za několik měsíců, I found out that some guys that I grew up with, jsem zjistil, že někteří kluci, se kterými jsem vyrůstal, nejenom, že byli v tom průmyslu, ale že začali dělat velké věci. Ale oni nedělali hudbu, oni dělali filmy. A já si říkám, to by bylo pro mě taky dost dobré. Protože jedny dveře otevírají druhé. A jim se líbila slova písní, která jsem psal. A tak začali říkat, hele, co kdyby si začal psát nějaké skripty pro hudební videa, videoklipy. A říkám, pojďme do toho. So they started putting me in connection with very popular artists that they were working with at that time. Tak mě začali dávat do kontaktu s velmi populárním umělcem. And I started writing the scripts for the music videos that they were filming. A já jsem začal psát scénář pro videoklip, který nahrávali. So they would give me the music. Takže mi dali tu hudbu. And then I would go and write. Já jsem potom začal psát. What I thought the music video should look like. Jak by asi mělo to ten videoklip, jak by měl vypadat? To highlight the music that they were singing. Aby to podpořilo tu hudbu, kterou hrají a zpívají. And I had an opportunity to work with several popular artists. A měl jsem tehdy možnost pracovat s několika populárními umělci. And this is when people in my neighborhood began to realize. A v tu chvíli si lidé v našem sousedství začali uvědomovat. Chris is on the fast track to get famous. Chris je na rychlém vzestupu, on bude brzy známý, úspěšný. It was a really exciting time in my life. To byly úžasné doby v mém životě. I'll never forget. Nikdy nezapomenu. Early one morning. Brzo jedno ráno. I went to my manager's office. Šel jsem ke svému manažerovi do kanceláře. And they said, Chris. A řekl mi, Chrissy. You've been doing so good on all the projects that we've been giving you. Říká mi, daří se ti na těch projektech, které jsme ti dávali. You've really been writing good scripts for these videos. Děláš dobré scénáře. How would you like to try your hand at writing a movie script? Co kdyby si napsal scénář pro film? I said, of course. Já říkám, no jasně. This is the... Of course. Jakože jasně. I said, when do I have to give the script in? Já říkám, kdy vám ho musím dodat. He said to me, on mi řekl, tomorrow night at 8 o'clock. Zítra večer v 8. I said, what? A já říkám, cože? To je šílené. Nobody writes a movie script in, nikdo nenapíše scénář celého filmu in 24 hours. Za 24 hodin. And they said, listen, a on mi říkal, poslouchej, I know it sounds crazy, já vím, že to zní šíleně, but we just signed a deal to produce this movie, ale my jsme právě podepsali kontrakt, že to vydáme. But they don't have a scriptwriter as of yet. Ale oni ještě nemají toho scenáristu. So if you're the first person that puts something in. Takže pokud budeš ten první, kdo tady něco hodí na stůl, you're gonna have a good shot at being the guy. Budeš mít dobrou šanci, že tě vezmou. Go home. Říkal, běž domů. Just write something. Něco napiš. Bring it back tomorrow by 8 o'clock. Přines to zítra v 8 večer. I immediately in the morning. In the morning. No.
at night. 8 večer. I left the office immediately. Já jsem okamžitě vypadl z kanceláře. I went to the supermarket. Šel jsem do supermarketu. And I bought a can of coffee. A koupil jsem si krabici kafe. I went home. Šel jsem domů. I sat down. Sedl. And I started writing. A začal jsem psát. After a couple of hours. Po několika hodinách. I started getting tired. Jsem byl unavený. I opened the can of coffee. Otevřel jsem tu plechovku, tu krabici. And I took about three or four handfuls of coffee. A vzal jsem asi tak 3-4 hrstě a hodil to do sebe. And I ate it. Prostě jsem to snědl. Já vím. Šílený, ale udělal jsem to. And then my eyes were wide open. A potom moje oči takhle vystřelily. A prostě psal jsem. The next day. Další den. Before 8 o'clock. Před 8 večer. I walked into my manager's office. Šel jsem za manažerem do kanceláře. Dropped on his desk a 200 plus page script. Hodil jsem na jeho stůl přes 200 stran scénáře. And he picked it up. On to vzal. He said, "What's this?" A říká mi, co to má být. He said, "That's the script you asked me for." Já říkám, to je scénář, který jsi po mě chtěl. He looked over at his partner. On se podíval na svého obchodního partnera. He looked back at me. Pak na mě. He says, "Is it any good?" A říká, je to něco dobrýho? I said, "I have no idea." Já říkám, vůbec nevím. I'm being honest. Byl jsem upřímný. You know, I only really remember the first couple of pages. Já jsem si pamatoval jenom prvních pár stran. The rest of it. Zbytek. Didn't even remember what was on the pages. Si ani nepamatuju, že byl někdy na těch stránkách. About a week or so passed. Po asi týdnu. And they called me up. Mi zavolali. And they said, "Chris." A řekli, Chrissy. The script is good. Ten scénář je dobrý. And they started passing it around to movie houses. A začali to obesílat po těch produkčních domech. Warner Brothers. Warner Brothers. Time Warner, you know all these. A znáte ty známé značky. And it ended up being picked up by New Line Cinema. A pak se to chytilo New Line Cinema. And it was the very first movie that I had released. A byl to první film, který mi vydali. In the theaters. Byl v kinech. At the age of 20, I became a part of the Writers Guild of America. Ve 20 letech jsem se stal součástí nějaké té skupiny těch, kteří Writers Guild of America. This is some kind of group. It's only for big Hollywood writers. Je to vlastně skupina pouze velkých spisovatelů těch scénářů. And now I'm saying. A teď si říkám. I'm here now. Jsem tady. From that point. Od té chvíle. These guys were like, "Man, this guy's got a gift." Říkali, ten chlápek má nadání. So every project they got, they started bringing it to me. Takže každý projekt, který získali, mi začali nosit. Hey, Chris, we have a TV project for Snoop Dogg. Hele, Chrissy, máme tady televizní projekt pro Snoop Dogga. You want to write the pilot for it? Napíšeš tomu pilot? Yeah, of course. Jasně, proč ne? When do I have to add it in? Kdy mám začít? Bring it in a week. Za týden to dones. Give it to them. Prostě jsem jim to dal. Chris, we have another movie project. Máme, Chrissy, další projekt na film. Do you want to write the script? Chceš napsat scénář? Jasně. When do I have to have it in? Kdy to mám donést? Bring it by the end of the month. Na konci měsíce. End of the month. Na konci měsíce. They just started giving me scripts back to back to back to back to back. Dávali mi další. Do you know anything about writing movie scripts? A jestli víte něco o psaní scénářů pro filmy? Developing pilot projects for television. A rozvíjení pilotních projektů z televizí. You don't write a movie script in 30 days. Za 30 dnů nenapíšete scénář. Now the proper development usually at least takes about 6 months. Normální vývoj trvá obvykle 6 měsíců. The most it would take me is 30 days. The most it took me was 30 days. Ale mě to trvalo nejdéle 30 dnů. But there was something else going on in my life at that time. Ale v mém životě se tehdy odehrávalo něco dalšího. That I have not shared. Které, o čem jsem vám ještě neřekl. During that time in my life. V té době, v mém životě. I was heavily involved in smoking marijuana. Jsem byl hodně velký hulič trávy. Marijuana was supposed to be a part of the creative process. Marihuana měla být součástí kreativního procesu. Especially when you're into rap music. Zvlášť když jste v rapové hudbě. You're in the studio, you're smoking, you're making music. Jste ve studiu, kouříte marihuanu a děláte hudbu. Well, I smoked tons of marijuana. Já jsem kouřil tuny. And I also sold a whole lot of it too. A hodně jsem toho taky prodal.
And the majority of the time when I would write my scripts. A většina času, kdy jsem psal ty skripty. And produce my music. A produkoval svou hudbu. I'd be spending time at my girlfriend's house. Trávil jsem svůj čas v domě mé přítelkyně. A young lady. Mladá žena. That was from Haiti. Která byla z Haiti. If you know something about Haitian culture. A jestli něco znáte o haitské kultuře. They're deeply embedded in the practice of voodoo. Oni jsou velice silně zakořeněni v praxi vůdu. And her father. A její otec was heavily engaged in practicing. Byl velmi silně zapojený do vůdu. He had voodoo implements around the home. On měl různé vybavení, voodoo vybavení po celém domě. And so as I'm smoking the weed. A když si tam tak kouřím tu trávu. Writing, a píšu. I'm there in this home. Jsem v tom domě. Where my mind is being subjected to these spiritual influences. Má mysl se poddává těmhle duchovním vlivům. If I never knew that Ephesians 6 and verse 12 was real. Kdybych nevěděl, že Efeským 6:3 je pravda. This experience transformed my whole life. Kdybych to nevěděl, tak tahle zkušenost, ona změnila celý můj život. One day, as I was at home, jednoho dne, když jsem byl v jejich domě, I remember, as clear as day, I was looking in the mirror. At your home. At home. Your home. Okay. Home. Když jsem byl já doma, tak si pamatuju, že jsem se podíval jednoho rána do zrcadla. I was in the bathroom and I was looking in the mirror. V koupelně jsem se podíval do zrcadla. And as I looked in the mirror, a když jsem se podíval, I could see a presence. Viděl jsem přítomnost. That was present with me. Něčeho, co tady bylo se mnou. That was not me. Co ale nebylo já. And I smiled. A já se usmál. Because I knew in that space of time. Protože v té době jsem věděl. That whatever that presence was. Že ať už to je cokoliv. It was helping me. Pomáhá mi to. Was helping me produce those scripts so quickly. Pomáhá mi to psát ty scénáře tak rychle. Was helping me get on this fast track to fame and money. Pomáhá mi to na té rychlé cestě za slávou a penězi. And I smiled. A já jsem se smál. Because I thought I was in control. Protože jsem si myslel, že to ovládám. But I realized not long from that point in time. Ale nedlouho poté jsem si uvědomil. That what I thought I was in control of. Že to, co jsem si myslel, že ovládám. Was really in control of me. Reálně ovládá mě. My character began to change in ways that I realized I didn't really have control over. Můj charakter se začal měnit takovým způsobem, o kterém jsem se začal uvědomovat, že nad ním nemám kontrolu. I became more angry. Začal jsem být víc naštvaný. I became more impatient. Víc netrpělivý. I started becoming extremely heartless. Byl jsem úplně bezcitný. So much so. Abych to zkrátil. That there was an event. Sorry? There was an event. Nastala jedna situace, jedna událost. Where I was out at a party. Kdy jsem byl na jedné pařbě. An arrival gang. A rival gang, yeah. A gang, který byl náš rival. Came to where my friends and I were located. Přijel, ten gang přijel na naši adresu, kde jsme byli s přáteli. An all-out gun battle broke out. A vytáhli všechny možné zbraně. Guys were running on the top of cars shooting automatic weapons. A začali střílet automatických zbraní z auta. And I remember as I was running for my life. Pamatuju si, jak jsem utíkal o život. Grabbed the young lady that was running for her life. You grabbed. I grabbed the young lady. Já jsem vzal mladou holčinu, která taky utíkala o život. And I held her close to me. A chytl jsem ji k sobě. Using her like a human shield. A využil jsem ji jako lidský štít. And she was screaming for her life. A ona řvala o život. And I just said the meanest things to her to tell her to be quiet. A já jsem jí řekl to nejhorší, říkám, drž hubu. Thankfully nothing happened to her. Naštěstí se jí nic nestalo. And nothing happened to me. A nic se nestalo mně. But later that night I realized. Později v tu noc jsem si uvědomil. I was going too far. Že jsem zašel moc daleko.
that I would put the life of an innocent person in jeopardy. Že bych klidně vzal něčí nevinný život místo sebe. I knew. Věděl jsem. That that wasn't the person that I was trained to be. Že nejsem tou osobou, kterou jsem měl být. And I wanted freedom. A chtěl jsem svobodu. But I didn't know how to experience freedom. Ale nevěděl jsem, jak to zažít. So I just kept on trying to go forward. Tak jsem se akorát snažil pokračovat, jít vpřed. Be successful in the entertainment industry. Být úspěšný v zábavním průmyslu. Maybe the money would help me. Možná ty peníze mi pomůžou. Maybe more women would be. Možná by mi pomohlo více žen. Maybe the music could help me. Možná hudba. I was looking for anything to silence my conscience. Snažil jsem se najít cokoliv, co by utišilo moje svědomí. But I didn't find peace anywhere. Nenašel jsem klid nikde. Until one fateful evening. Až nastal jeden večer. I picked up some money from a guy that was working for me. Vybral jsem peníze od jednoho chlápka, co pro mě pracoval. Selling drugs for me. Pro mě prodávali drogy. And here's a little inside scoop. A jenom vám takový zase vhled. Because you thought you came here just to hear about my life in the music in the entertainment. Protože jste přišli, že a možná jste si mysleli, že uslyšíte jenom příběh z toho, jak jsem byl v zábavním průmyslu. But you're hearing about me engaging in criminal enterprises. Ale najednou zjišťujete, že jsem byl v kriminálních věcech. You'd be surprised. Byli byste překvapeni. How much of the entertainment industry? Byli byste překvapeni, kolik zábavního průmyslu is funded by crime. Je sponzorováno špinavými penězi. I can't tell you how many movies. Nemůžu vám říct, kolik filmů. That I was a part of that got payrolled. Kterých jsem byl součástí. By mobsters. A byly sponzorované mafiány. This day I went to go pick up some money from a guy that was working. Ten večer jsem vybral peníze od jednoho kluka. And I went to go buy some more drugs that were going to be sold. A koupil jsem další drogy, které bychom prodali. I didn't have any peace. Ale neměl jsem žádný pokoj. My mind was just really troubling. Moje mysl mě opravdu trápila. And I went to I did something it was really it was the stupidest thing you could. A udělal jsem tu nejhorší věc, nejhloupější věc, co jsem mohl udělat. The thing that you want to do if you want to go to jail. To je věc, kterou byste udělali, kdybyste chtěli jít do vězení. I had all of these drugs on me. Měl jsem na sobě všechny ty drogy, které jsem nakoupil. And I went to a nearby park. Šel jsem do nedalekého parku. And I sat down on a park bench in New York City. Sedl jsem si na lavičku v New York City. And I rolled up a joint to smoke some marijuana. A ubalil jsem si jointa, abych si zahulil. I just didn't have any peace. Neměl jsem žádný pokoj. I wanted some peace. Chtěl jsem pokoj. And as I went to light up and smoke. A když jsem si chtěl zapálit. All of a sudden. Z ničeho nic. I heard a voice begin to speak to me. Uslyšel jsem hlas, který ke mně mluví. Said Chris. Říká Chrissy. You need to stop selling drugs. Musíš skončit s tím prodáváním. Já říkám, jo, potřebuju to. Chrissy, musíš přestat kouřit marihuanu. Tak jsem to vyhodil. A říkám, jo, pravda, nebudu už. Chrissy, musíš přestat s těmi filmy. Já říkám, víš co? Já už to stejně nepíšu. Chris, you need to stop the rapping. Nebudu to psát. Chris, ty přestaň s tím rapem. So I'm not gonna rap anymore. Já říkám, už nebudu rapovat. Chris, Chrissy, you need to go to school and become a pastor. Musíš jít do školy a stát se kazatelem. I said, I'm gonna go to school and become a pastor. Já říkám, jo, půjdu do školy a stanu se kazatelem. It was my Damascus Road experience. To byla moje zkušenost. Jako když jel Saul do Damašku. All of those thoughts were the furthest thing from my mind before I sat down on that bench. Sorry? All of those thoughts were the furthest thing from my mind. Všechny tyhle myšlenky byly to poslední v mé mysli, když jsem si sedal na tu lavičku. When I sat down on that bench. Když jsem si tam sedl. But as the voice was speaking to me. Ale když ten hlas ke mně promlouval. I just knew. Prostě jsem věděl. That if I did what the voice was telling me. Že když udělám to, co mi ten hlas říká. I was going to have the peace that I was looking for. Budu mít konečně ten pokoj, který tak hledám. Today I know that that voice was the spirit of God. Dneska vím, že ten
hlas má jméno, je to Boží duch. I got peace. Dostal jsem pokoj. All of a sudden was like this big burden just came off of my shoulders. Z ničeho nic, jak kdyby se mě úplně spadlo to břemeno. It was something that I never felt before. Bylo to něco, co jsem dříve nikdy nepocítil. I went to my father's house. Šel jsem k tátovi domů. I said, Dad, a říkám, tati, I'm going to school to become a preacher. Já budu kazatel, budu do školy. He had a heart attack right there. On mám dostal infarkt. What? Říká, cože? My friend called me on the phone. Zavolal mi kamarád. He said, yeah, what are we doing tonight? Říká mi, co dneska večer budeme dělat. I said, man, listen. Já říkám, chlape, poslouchej. I'm out of the industry. Já odcházím. I'm not rapping anymore. Už nebudu rapovat. I'm not selling drugs anymore. Nebudu už prodávat drogy. I'm done with the movies. Končím s těmi filmy. I'm going to school to become a preacher. Já jdu do školy a budu kazatel. He said, what? On říká, cože? We were in the studio smoking weed together last night. Včera jsme ještě ve studiu hulili trávu. Včera jsi ještě nahrával. I'm coming over. Já, počkej, you já přijedu. Musíš mi říct, co se stalo. Všechno jsem mu řekl. And as a result of me giving my heart to the Lord, a jako důsledek toho, že jsem dal svoje srdce Bohu, all of my friends, všichni mi přátelé, that were my close circle, kteří byli mým blízkým kruhem, they all gave their hearts to Jesus. Všichni se taky odevzdali Ježíši. And were baptized in the Seventh-day Adventist church. A byli pokřtěni jako adventisti sedmého dne. Because they all knew. Protože všichni věděli. I would get paychecks easy. I can make $15,000 every day. Já jsem mohl vydělávat. On věděli, že já vydělávám 15 000 denně dolarů. All the industry parties. Chodil jsem na všechny ty party toho zábavního průmyslu. I was just in the process. Byl jsem zrovna v procesu. Of signing my biggest deal yet. Kdy mám podepsat ten největší kontrakt. This was the one that was going to make me the millions. To byl ten, který by mi vydělal miliony. A já z ničeho nic skončil. They said, wow. Oni říkají, wow. Jesus has to be real. Ježíš musí existovat. It's the best thing that ever happened in my life. Byla to nejlepší věc, která se mi kdy odehrála v životě. After I made that decision to give my heart to Christ, když jsem se rozhodl dát Ježíši své srdce, I had some of the most powerful experiences. Prožil jsem jedny z nejsilnějších zkušeností. Just share one of them with you. Jednu s vámi pozdílím. One of the young ladies, matter of fact, my former girlfriend. Moje jedna z mladých holek, moje ex-přítelkyně. I was telling her about how God had changed my life. Řekl jsem jí, jak Bůh změnil můj život. How the Lord is real. Jak je Bůh reálný. And she was sitting there in my house as I was sharing with her. A ona sedí u mě doma, když se s ní o tom sdílím. And as we were talking. A když spolu mluvíme. All of a sudden we heard a piano playing. Z ničeho nic slyšíme, jak hraje piano. My mother had, before she passed, she was a pianist. Moje máma, než zemřela, byla klavíristka. She had a beautiful baby grand piano in the house. Měla krásné piano doma. But the crazy thing was, ale sranda byla, there were a couple other people in the house with us. Že s námi byla v domě hrstka lidí. But they were in the room right next to us. Ale oni byli vedle nás v tom pokoji. And they were actually sleeping on the couch. A spali na gauči. So we were saying, who's playing the piano? A my jsme si říkali, kdo hraje na piano. So I took her by the hand. Tak jsem ji vzal za ruku. Said, come with me. Pojď se mnou, říkám. And we walked to the room where we knew the piano was at. Šli jsme do pokoje, kde bylo piano. We had to walk up a short flight of stairs, about 5 steps. Asi šli jsme po krátkém schodišti asi 5 schodů. To get to where the piano was sitting. Abychom se dostali k tomu místu. In a nice living area. K takovém pěkném obyvákovém prostoru. As we were walking up the stairs, když jsme šli po těch schodech, we saw the keys on the piano, viděli jsme klapky na piano, just going down by themselves. Jak sami na sebe hrají. I won't translate that. And this piano did not play by itself. A tohle piano ale nehrálo samo od sebe. I looked over at the young lady. Podíval jsem se na tu holčinu. And she was paralyzed with fear. A ona byla paralyzovaná strachem. Tears just started rolling down her face. Jenom mi prostě tekly po tváři slzy. And I was about to run and leave her. A já jsem měl z toho chutí od ní utéct. I was terrible. Byl jsem hrozný.
But then I remembered that in the name of Jesus there's power. Pak jsem si uvědomil a vzpomněl, že v Ježíšově jménu je moc. And I said no. A já jsem říkal ne. Let's pray. Pojďme se modlit. We walked into the room by the piano. Šli jsme do toho pokoje vedle piana. We got down on our knees and we prayed. Klekli jsme si a modlili se. And the piano stopped playing. A piano přestalo hrát. And I said, I told you. A já říkám, já jsem ti to říkal. It's real. Je to reálné. This is a real spiritual war that we're in. Odehrává se opravdová duchovní bitva, ve které se nacházíme. Well, I hope tonight that you understand this is a real spiritual war that we're in. Dnes večer doufám, že chápete, že jsme v opravdové duchovní bitvě. That summer passed. To léto skončilo. And I went off to school to become a preacher. A jak jsem říkal, šel jsem do školy, abych se stal kazatelem. The story is not going to go the way that you think it is. Ale ten příběh nebude pokračovat tak, jak si myslíte, že skončí. After my first intro to ministry class. Po první úvodní hodině nebo přednášce I walked out of the theology building. Jsem vyšel z teologické fakulty. And I saw all of these students, you know. A viděl jsem tam prostě všechny ty studenty, prostě byla to výška. I saw them with book bags and textbooks and pencils and pens. A viděl jsem, jak mají všechny ty batohy a různé učebnice. And the devil began to play with my mind. A ďábel se začal hrát s mojí myslí. Look at them. A říká, podívej se na ně. They're all here studying and trying to learn how they can make money. Oni tady všichni studují a snaží se zjistit, jak vydělat peníze. You just left money. Ty jsi to právě opustil. You just left millions of dollars. Ty jsi opustil miliony dolarů. And then I went to my dormitory. A pak jsem šel na kolej. Show you how the devil keeps working. A ukážu vám, jak ďábel pokračuje se svou prací. One of my sweet mates in the dormitory. Jeden můj kamarád. He had the popular hip-hop magazine of that time. He had it there. Měl u sebe svůj populární hip-hopový časopis. I said, "Let me see that magazine." A já mu říkám, ukáž mi ten časák. He gave it to me. Dal mi to? And I started looking through it. A tak jsem si to prohlížel. And I got maybe about 10 or so pages in. A podíval jsem se na 10 stránek. And I saw an advertisement. A viděl jsem tam reklamu. For a movie that I wrote the story to. Reklamu na, na film, který jsem napsal. And it said, it's getting ready to be released in the theaters. A psalo se tam, že bude za chvíli v kinech. And I said, I gotta be crazy. A já si říkám, já jsem se zbláznil. What am I doing here? Co tady dělám? Why am I here talking about I'm going to become a preacher? Proč tady vůbec někomu říkám, že se stanu kazatelem? When I have a movie that's getting ready to come out in the theaters. Když mi zrovna vychází v kinech můj film. I should be at the release of my movie. Já bych měl být na předpremiéře toho filmu. You know, I made a bad decision that day. Ten den jsem udělal špatné rozhodnutí. I said, I'm done with this trying to be a preacher. Říkám, končím tady s tím hraním si na kazatele. Maybe I lost my mind. Asi jsem ztratil hlavu. Maybe I didn't make the best decision. Možná jsem se úplně nejlíp nerozhodl. I'm getting back into the industry. Vracím se zpátky do zábavního průmyslu. And I began. A začal jsem. The process of writing again. Proces nové tvorby. And I tried to write. A zkoušel jsem psát. You've heard of writer's block before? Už jste někdy slyšeli o writer's block. Spisovatelský blok. You've heard of that before? Yeah. Well, what I had was worse than writer's block. To, co se mi stalo, bylo horší než ten spisovatelský blok. Děkuji. It was like I couldn't put the first letter on the page. To bylo jako, že nedokážu napsat první písmenko na stránce. I tried so hard. Snažil jsem se tak moc. I sat at the desk for hours. Seděl jsem u stolu hodiny. And I couldn't put the first letter on the page. A já nedokázal napsat písmenko. And it made me so angry. A mě to tak naštvalo. Because before, protože předtím I could write anything. Já jsem mohl napsat cokoliv. 24 hours. 24 a week, hodin. A month. No problem. Za týden, za měsíc, není now problém. I can't put two letters on the page. A teďka nedokážu dát angry. Dvě písmenka dohromady. Naštval jsem se. I remember I slammed my hands on the desk. Pamatuju si, jak jsem třískl do stolu.
I said, I know what this is. A říkám si, já vím, o čem to je. All I need to do is reject Christ. Všechno, co musím udělat, je odmítnout Krista. And it will all come back to me. A všechno se mi to vrátí. Because I knew. Protože jsem věděl. It wasn't just me. Že to nebyl jenom já. It was that spirit that was helping me. Ale byl to ten duch, který mi pomáhal. So I had a few thousand dollars. Měl jsem u sebe pár tisíc dolarů. I said, this is what I'm gonna do. Říkám si, tohle udělám. I'm gonna go. Půjdu. Going to get some new jewelry. Koupím si nějaké jewelry. Koupím si nějaké šperky. Sorry. I'm going to go get some marijuana. Nějakou marihuanu. I'm going to get some new tattoos. Dám si nějaká nová tetování. You know, this industry is all about image. Ten průmysl je to je všechno o imidži. I said, it's all going to come back to me. A všechno se mi to vrátí, říkám si. The first thing I did was buy some marijuana. No. First thing I did was go to the jeweler. První věc, kterou jsem udělal, šel jsem do zlatnictví. I went to get something really nice. A chtěl jsem si koupit něco krásného. I went to get some chains. Koupil jsem si nějaké řetězy. And I saw one that had a cross. A viděl jsem jeden s křížem. I said, okay, I want that one. Říkám, okay, chci tenhle. And I told the jeweler, turn the cross upside down. Ale říkám tomu zlatníkovi, otoč ten kříž vzhůru nohama. Because I knew an upside down cross. Protože jsem znal význam. Is used within the occult to mean that you reject Jesus. Že obrácený kříž v okultním světě se používá jako odmítnutí Ježíše. A ten zlatník se mě ptá, proč bys to chtěl? I said, because I'm paying for it. So já říkám, protože za to platím, tak to udělej. I left from there and I bought some marijuana. Odešel jsem, koupil jsem si marihuanu. I went to my music producer that would make the music for me. Pak jsem šel ke svému hudebnímu producentovi, který pro mě dělal hudbu. And I went to an apartment that I had rented. Potom do bytu, který jsem si pronajal. And I sat down in my apartment. Sedl jsem si tam. And I put the music. Pustil jsem si hudbu. In my music player. Ve svém hudebním předávači. And I rolled up a blunt of marijuana. Pak jsem si ubalil marihuanu. I turned the lights off. A zasl. And I just started smoking. A začal jsem hulit. And looking at myself in the mirror. A dívat se na sebe do zrcadla. Looking at my eyes. Do svých očí. Because I was waiting for that presence to come back. Protože jsem čekal, až se mi vrátí ta přítomnost. And after just sitting there, listening to the music over and over again. A po nějaké době, kdy jsem pořád dokola poslouchal tu hudbu. Smoking and waiting. A při hulení čekal. It came back. Vrátil se. And I started recording music as fast as I possibly could. A začal jsem okamžitě co nejrychleji nahrávat hudbu. And I started writing as much as I possibly could, as fast as I could. A začal jsem psát jenom, co mi pero stačilo. Because I was scared. Protože jsem se bál. If I didn't try to finish my music project, že pokud se nebudu snažit dokončit ten svůj hudební projekt, everything else that I wanted to do, a všechno, co jsem chtěl udělat, that God was going to stop me, takže Bůh mě zastaví, before I did what I wanted to do, předtím, než si splním, co chci. And I share this portion of my testimony with a já tohle s vámi sdílím, because protože the pathway, ta cesta from the world, ze světa to Jesus, k Ježíši, it's not always an easy process. Není vždycky lehký proces. And the devil never gives up. A ďábel se nikdy nevzdává. In trying to draw us down. A snaží se nás táhnout dolů. And hold us in bondage. A držet nás v otroctví. Tries to make us think. Chce, abychom si mysleli, that in giving our lives to him, že když mu dáme život, can't possibly be the best decision, že to bude to nejlepší naše rozhodnutí. How can you give up the whole world, jak se můžeš přece vzdát celého světa, to live a life in the service of Jesus, aby si žil život služby Ježíši Kristu. But friends, obviously you know how the story ends. A samozřejmě, přátelé, vy víte, jak ten příběh končí. God never gave up on me. Bůh se mě nikdy nezdal. Pokračoval
mluvil k mému srdci. And after I left Jesus, potom, co jsem od něj odešel, even though the doors of opportunity were still open before me, i když se přede mnou stále byly otevřené ty dveře příležitosti, it was never the same again. Už to nebylo nikdy stejné. I couldn't live my life. Nemohl jsem žít svůj život the same stejným způsobem, way that I lived before I knew about Christ. Než když jsem žil předtím, než jsem poznal Krista. I couldn't unknow the truth. Já jsem znal pravdu. So as much as I tried to comfort myself, a tak, jak jsem se strašně snažil uklidnit sám sebe penězi and the marijuana, a marihuanu the parties, a party and the women, a ženami, I still had a hole in my heart. Měl jsem stále ve svém srdci díru. What show business couldn't give me. Sorry? What show business couldn't give me. To, co mi nemohl dát show business, is the peace that passes all understanding. Je ten pokoj, který převyšuje veškeré poznání. And I gave my heart back to Christ. A já opět dal svůj život Kristu. He made me whole. A on mě uzdravil. And I realized, a já si uvědomil, there's nothing in this world, že není nic v tomhle světě, that's worth, co stojí za to, sacrificing, abych obětoval a relationship with Christ, svůj vztah s Ježíšem Kristem. No money, žádné peníze, no car, žádná auta, no relationship, a nebo vztahy. Nothing is greater than a relationship with Jesus. Nic z toho není lepšího než vztah s Kristem. And the joy that I have in my heart today. A ta radost, kterou mám dneska ve svém srdci. The peace that I have in my heart today. Ten pokoj, který mám ve svém srdci dnes. I won't sacrifice it for anything. Neobětoval bych to za nic. I still have friends in the entertainment industry. Stále mám v tom průmyslu kamarády. Matter of fact, just last year. Ve skutečnosti minulý rok. One of them called me. Jeden mi zavolal. And said, Chris. A říká, Chrissy. I have a movie project on my desk right now. Mám teďka na stole projekt na film. And when I saw it, the only person I could think of was you. A když jsem ho viděl, tak jsem u toho viděl jedině tebe jako jedinou osobu. You would be the perfect person to write this. Říká mi, ty bys byl dokonalý autor. And I said to him, a já mu říkám, if you offer me $1,000,000 just to write it, kdybys mi dal $1,000,000 jenom za to, že to napíšu, I still won't do it. Já to stejně neudělám. And then he said, a pak mi říká, so 10 million is the price then. Takže mi říká, že 10 milionů by tě zlákalo. We both laughed. Oba jsme se smáli. I said, you know what I'm saying. A říkám, ty víš, co ti říkám. I'm done. Skončil jsem. You can't offer me anything. Můžeš mi nabídnout cokoliv. I'm not sacrificing my relationship with Christ. Já nebudu obětovat svůj vztah s Kristem. For anything. Za nic. And my wish for you, mým přáním pro vás, is that you understand, je, abyste porozuměli, how valuable Jesus is to. Jak drahý Ježíš Kristus je. My friends, přátelé, I believe that Jesus is soon to return to this earth. Věřím, že Ježíš Kristus se brzy vrátí na tuhle zem. Protože je milující a odpouštějící Bůh. Dělá všechno proto, aby zachránil každého jednoho z nás. Dokonce nás přivedl i tenhle večer. Aby promluvil k našim srdcím. Aby nám řekl, jak moc nás miluje. A chce nás vrátit v našem království. A že nás chce zachránit do svého království. Chci vám předat tuhle příležitost dnes večer. Abyste odevzdali svůj život Kristu. Abyste se zaměřili. Abyste svoje zaměření dali pryč z toho, co jste v tomhle světě, za čím jste běželi. A abyste své oči zafixovali, upevnili na ten poklad, který vám nikdo nemůže vzít. Jestli byste dneska večer chtěli říct, pane,
Rád bych ti dal své srdce. I would like to surrender my life to Christ. Rád bych dal svůj život Kristu. I want to know about this peace that passes all understanding. Chci poznat víc o tomhle pokoji, který převyšuje veškeré poznání. I want that treasure. Chci ten poklad. Of a relationship with Christ. Ten poklad vztahu s Kristem. That's a decision you would like to make. Jestli to je rozhodnutí, které byste rádi udělali. Would you raise your hand? Zvedli byste ruku. So I'd like to give my heart to Jesus. Chci dát Kristu svůj život. God bless you. Bůh ti žehnej. God bless you. Don't worry about who's raising their hand. A nebojte se, kdo to zvedá nebo nezvedá. Relationships are personal. Protože vztahy jsou osobní. Jesus wants a personal relationship with you. Ježíš chce osobní vztah s tebou. May God bless you. Ať vám Bůh žehná. May he fill you with his peace. Ať vás naplní svým pokojem. And when he returns. A když se vrátí. May he save you in his kingdom. Ať vás zachrání do svého království. Amen. Amen. Our Father in heaven. Otče v nebi. I thank you so much. Moc ti děkuju. For the great love that you have for all of us. Za tu velkou lásku, kterou máš ke každému z nás. That you were willing to send your son Jesus. Že jsi byl ochotný poslat svého syna Ježíše. To die on Calvary's cross. Aby zemřel na Golgotském kříži. To save us from the clutches of Satan. Aby nás zachránil z těch rukou Satana. And to give us power. A dal nám moc. And peace. A pokoj. That passes all understanding. Který převyšuje veškeré porozumění. You see the decisions that many have made this evening. Ty jsi viděl i ta rozhodnutí, která mnozí dneska udělali. I pray that you'd record their decision. Prosím, aby si zapsal jejich rozhodnutí. In the Lamb's Book of Life. V Beránkově knize života. And when Jesus returns. A když se Ježíš vrátí. Please. Prosím. May each one of us. Kéž každého z nás. Be saved. Zachráníš. For we ask it in Jesus' name. Za to se modlíme v Ježíšově jméno. Amen. Amen. Thank you. Děkuji.